pánové, vyhlašuju dva roky prázdny. Nastal čas času onoho. Máte slovo. Co jste provedli? Jak se jmenuješ? Zavřít je málo. Patří naši Benici. Nebo do Indie. Nebo do Austrálie. Nebo na severní Tečku. To by nám ta vepřová asi nestačila. Pánové, na zdraví. Na zdraví. Pište o ubohých dívkách, jak hynou uprostřed oceánu. Konečně máme senzaci. Novinář přece musí být fantazí, ne? To neskončí dobře. Žralok. 17.00, byl spatřený žralok. 17.15, uloven. Trosečníci na živu, první zpráva o vzducholodě. Říkali přece, že je to nehořlavý plyn. Kapitáne, neodjíždějte! Sezoru! Tady je další zpráva od našeho redaktora. Výborně. Pánové, připravte zvláštní vydání. Lucie, nevychovaný. Pavle, pojď si s náma hrát. A na co? Na přepadení vlaku!